esse Andrea Davidová, jsem z Vasa z Chile. Bydlím v Týně nad Vltavou a jsem studentka. Mám ráda krásné rychlé auta a ráda řídím. Jestli tankuju naftu nebo diesel, diesel. Zkrátka BMW, to je značka auta. Jestli mi dobře líbat, tak zatím se ještě nikdo nestěžoval, tak doufám, že jo. BMW, já nevím. Nevím, co je značka, co znamená BMW.